Konečně je perlí, jak starší jmenuje Kencer, vítám vás u další videa. Dneska se opět podíváme na to, kdo je nejhezčí youtuber na YouTube. Jo, teda vás minule jsme se podívali na Taryho, Baxe, Goga, Datla, Vláďu plus mě. Tady vám sestavím tabulku, teď se vám ukážu, doufám, že nebudeš zase línej, Vaško, a uděláš tu tabulku, takže takhle vypadají body, nebo dejme tomu, že to jsou body, jsou to procenta, který tady vypadnou z nejpřesnějšího testru na planetě, OK? Tady, kdo jste viděli minulý díl, tak se 100% podívejte, tady vám hodím link, abyste věděli, o co jde, protože dneska budeme na ostro porovnat dalších 5 nebo 6 youtuberů s něma dalšíma a sestavíme takhle tabulku se všema, protože jste ukázali neskutečný zájem o takovouhle sérii, napsali jste mi tam youtubery, který tady mám připravený, takže jo, pokud byste chtěli i další díl, nebo se vám tohle bude líbit, tak nezapomeňte nechat like nebo odběr na kanál, pokud to ještě nemáte, nebo tak to ještě to můžete sdělat vašim kamarádům nebo youtuberům, aby se mohli podívat, jak jsou na tom, že jsou na tom všichni líp než já. No, každopádně už to nebudu dál zdržovat, jo, Vašku, dobrý. A pustíme se na to. Tak jako prvního tady mám Jirku Krále, ještě z dávných časů farmy a všeho. Podíváme se, jak v té době jako farmář byl hodnocen. Byl hodnocen, prostě, jak byl sexy, OK? Tak oči tam pasují perfekto. Mimochodem na můj Instagram jste mi potom posílali po prvním videu screeny toho, jak máte 90% a i víc dokonce. Což vám přeju, jo, děkuju. Můžete mi posílat dál, jsem rád, že máme takhle pěkné diváky tady. Že aspoň někdo je tady sexy. Tak, posledních pár úprav opět pro našeho Jirkose Farmose. Já si troufám říct, poslední krok chybí. Já si troufám říct, že by to mohlo být dobrých. Mohlo by to být dobrých 80% a víc, OK? Reálně si myslím, že to bude 80 a víc. Bam, 66%. To není vůbec špatný v tabulce. Všechno se zapamatuju a na konci videa uvidíte opět tabulku nejhezčích youtuberů, který jsme zatím prošli, tož je malinký zlomek, OK? 66%, široký obličej, malý čelo, moc velká brada, no OK, to není objektivní. Důležitý je, kolik to dá teďko Jirkovi. Na novější fotce, která je opět z jeho Instagramu, budu opakovat, fotky beru z Google a z Instagramu toho těch youtuberů, takže link na youtubery, na jejich popisky, na jejich odkazy na kanál budete mít od popisku tohoto videa. Zamotal, tyjo. A ještě chci dodat, aby si to někdo nebral osobně, když tak, kdybych ho zdisil, nebo takhle už jsem disoval i sebe, OK? Mám vás rád, youtubeři, tvoříme takhle komunitu, OK? No hate, just sranda, OK? A musím říct, že Jirkovo oči a všechno celkově, Jirka tam sedí hrozně dobře do toho testru tady, to je neskutečný. Tak, mezi tím stran nasázím toho Jirku do toho, tak samozřejmě opět můžete spamovat ty youtubery, napsat kterýho youtubera byste rádi viděli v dalším díle, abychom odhalili toho nejvíc pohledného, protože teďko zatím drží první příčku Datel, ale to se všechno může změnit, OK? 3, 2, 1, bam! Oh shit! 74%, kámo, to není vůbec špatné. Malé čelo, špatná symetrie obličeje, dlouhý nos, malá pusa k tomu, jaký má nos, ale jinak. Alfa sumec, OK, to sedí, yes. Jako dalšího pána na holení, tady mám Menta, který samozřejmě jsem si našel opět nějakou absolutně sexy fotku, z které můžeme zkusit jen tak si tipnout, kolik má Menta, ale slyšel jsem takové průpovídky, že Ment je sakra pěknej a jdeme zjistit, jaký na to má názor tady nejpřesnější aplikace na internetu, už tak tady stán. Bam, na bradu, nevím, odkud je tuhle ta fotka, možná ze čtení jeho komentářů, já nevím, odkud se vzala tuhle ta fotka, ale na Google vyskočí, když si napíšete Ment, takže já myslím, že je to kvalitka. Podíváme se, kolik to má procent, jestli bude mít víc procent než moje wannabe sexy fotka, tak uroním fakt už slzu. Tak Petra Lexu uroním, 3, 2, 1, bam. 77%. To jsem fakt tak ošklivej do péra. To je tak nefér. OK, víte co? Zkusíme ještě druhou fotku. Nebudeme tady to nějak napínat. Dáme tam druhou fotku z Mentovo Instagramu. Jo, tady krásně barevnou, by the way. Závidím tam ty barvy, takovou fotku bych chtěl taky. Kdybyste někdo věděli, jak kdybyste někdo měli takovýhle barviči, tak mi dejte vědět. Děkuji. Tak, napasovanýho tam máme. Je to docela tmavý, ale já se tam trefím. Tak šípka sem, šípka tam. Všude kam se podívám, jako vždycky. Bim, bim. Já se bojím, moje maminka mi lhala. Mi říkala, že jsem fakt pěkný kluk. To asi každý mu říká, jo, maminka, protože nemůžeš disit vlastní dítě, když to z tebe vyjde a ještě si to zdisit, to bys disil sám sebe, ale kámo, takhle špatný, že to bude, jsem nečekal. OK, jdem na to. 3, 2, 1. Kdyby to bylo třeba o 5% víc než já, ale o 20, you crazy man, 79%, tím se Ment posouvá, pokud se nabil tu na druhou příčku v naší tabulce. Boom, gratulation, my brother. Další srandista na holení, yes, Vedrý. Tady se našel
Vedryho absolutně neodolatelnou fotku, kterou jsem musel prostě sem napasovat, takže klobása v puse, perfektos. Tak bém, bém. Si myslím, že teďko to bylo neobjektivní, protože dostane bonusový procenta Vedry kvůli té klobáse. Ten program jakoby je fakt profesionální, ale když se objeví takováhle věc na té fotce, tak tak to prostě si nebere servítky, dává to plus 20% minimálně, no. A mimochodem ten program je free na internetu, ok, dělám si srandu, jenom kdyby jste nevěděli, ok, abych nedostal hate potom. Ale teď už dost tlachání. Důležitá věc před náma. Kolik má Vedry procent? Můžete napsat svoje guessing do komentářů. Nemůžete napsat, kolik byste dali určitým youtuberům procent? Tak tež do komentářů, rád se na to podívám, protože pod minulým dílem se ukázalo hodně nesouhlasu, což chápu, nebo beru to, ok. Každopádně teď, tohle to bude true shit. Vedryho funí fotka. 3, 2, 1, bim! Minule jsem byl smutnej, když někdo 50%, tak jsem byl smutnej z toho. To dělá ta klobása, ok? To je 55% plus 20, jo? To je jediný, co na tom jde jako najít, jinak... Ne, nebude, musíme nechat taky to, že Vedry je nice guy, ale tohleto je podle mě mnohem lepší fotka, než nějaká klobásová. Vedryho kobercová růžová. Jo, to si pamatuju, to byly good old times, koukat se na tu růžovou. Měl bys to dělat znova, Vedry. Do it for the meme, please. Půjdu do toho s tebou, ok? Jestli do toho bude Vedry, tak do toho půjdu taky. Easy. Až takovej jsem kámoš, tak jednomu uchu, druhému uchu, na čelo, pod nos, vedle nos, usos, a poslední krokos. Jak mám fakt dlouhý, ty vlastně bych se ostříhat, já vím, ano. Je to docela těžký se mnou, ale jo. Typuju 80%. 80%, to je stovka minus 20. Nemá klobásu, kdyby měl klobásu, tak je to rovná stovka. Bam! Ok. Bohužel Vedry. Není to špatný, je to o 12% víc než ta minulá fotka. Kdybys tam neměl klobásu. Tady kdybys měl klobásu, tak si první v naší tabulce. Takže růžový vlasy a klobása, to je ono. Jo. Další pán na holení, a to doslova, je Péťa TV. Mám tady Péťu, ok. Tady starýho Péťu, z kterého si samozřejmě nebudeme dělat srandu. Tak uvidíme. Tuhle to je funí fotka. Dobře, mám tady i seriózní fotku. Tady to je vzpomínka na starého Péťu, který odmítal se učesat vousy a takový ty srandy, jo, takový to, co já nepotřebuji praktikovat, dobrý. Mám označit bradu, ale ta brada na tom obrázku není až takhle moc přesný, je ten program, to si piš, bam, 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 a pod nos, a vedle nos. Tak jo, tohle to je 100%, ok? Alias, hodně moc promile. Jdem na to. Bam! Kamo, já ani nebudu v té tabulce. Takže si nebudeme moc ani aspoň si nebudeme moc ukazovat na toho retarda, který je nízko v té tabulce. Protože i když já si mohl bych tu tabulku udělat jenom pro 5 prvních míst, že bych tam nebyl vidět, že by jakoby se dělalo, že jsem tam nikdy se nenahrál vlastně. Ne? Nešlo by to? Proč jsem tak hnusnej? Bam! Pořádná fotka. Mimochodem, kdybyste opět nevzali nějakého youtubera, kterýho tady budu zkoušet, tak jejich linky na kanál, jak už jsem říkal na začátku, jsou v popisáku. Tady fotka, kde Péťa propaguje svůj sexy merch. Tak zkusíme, jak moc pěkný propagátor merch je na tuté fotce. Jak už se vyvinul. Podle mě, to, že si učesal ty vousy, mu přidá hodně procent. Tuhle ta aplikace na to dbá. Já mám si srandu, okay, jenom závidím, že ty vousy má. Jinak mu to slušelo i předtím, jenom jsem takovej smutný, víš? Tak jo, nasadíme Péťu do akce. Po druhé. Tuto aplikace je nějaká upgradenutá od té poslední chvilky, co jsem to hrál. Oni to fakt i urovnávají líp. No hrál, já jsem nechtěl říct hrál. Tohle je seriózní biznis, ok, ale upgradenuli to prostě, to cením. Tak jo, opět můžete napsat váš verdikt teďko do komentářů, dějte tam kou slovku a pak to odešlete, až to budete mít, pokud teda chcete, ale já si myslím, že tohleto opět překoná mou maličkost. Bam! A měl jsem pravdu, 50%, nejsi špatný. To není špatný, no. Wow, ale první fotka měla víc, tak očividně, něco na tom asi bude, jakoby, dá se, tomu programu se seriózně dá věřit. Když vám tady padne hodně nízký procenta, tak je to fakt smutný, no, proto jsem tolik smutný, ale, jak říkám, to je ten program nelže. Jo, kdyžte chvilku vypnu mouchu opět. Kam mě někdy přijde, že ty mouchy mají prostě, jsou prostě inteligentní. Po každý jim tady lítá. Já vezmu do ruky tu plátačku, jen tak číhám a ona se schová, pak jí položím tu plátačku a ona začne se lítat, kámo. Bacha na ně, na ty mouchy. Kašlu na ní, jdeme na dalšího youtubera. A tím je Steak. Funí, našel jsem funí fotku. Já jakoby koukám na ty youtubery, ale ne, že bych je tolik stalkoval, takže mě vždycky překvapí, který fotky dokážu najít jejich. Tohle to jsem vážně netušil, že Steak nějakou takovouhle vlastní, ale hej, jednou to dáš na internet, je to tam navždycky, takže opatrně na to. 2018 specificky to platí dvakrát tolik. Jo, tak jo, let's go. Jdeme objevit Steakovo hodnocení. Bam!
To znamená, že steak je na druhém místě. Blahopři, to znamená, že já se posouvám o další příčku níž. Opravdu ti děkuji, steaku, že mě musíš i ty takhle ponižovat. Ale necháme to pozitivně naladěné. Pustíme si, nahrajeme si další fotku. A to je steakovo nedávná fotka z auta, z Instagramu, tak nasadíme ji tam. A možná ta první byla víc sexy, to je pravda. Já jsem to spletl, pardon. Já jsem si spletl ty fotky. Tuhle tam měla být funi, ta druhá měla být sexy. Já si myslím, že tuto, tím, že to je funi, tak to nedostane zas tak velký hodnocení jako ta minulá. 79%, jakoby nevím, jestli dokáže tady ta fotka trumfnout si, jako bojím se, že to nedokáže, no. Uvidíme. Tak jo, ukaž se, stejku. Bim! No, pardon. Bim! No, pardon, no, spletl jsem... Ne, to je šílený. OK, 55%, to je pořád víc než já, nemusíš být smutný. Já jsem smutný už za vás všechny, ale... Jo, ta první měla víc. První fotka byla lepší, tady máš malý čelo, krátký nos, moc velkou bradu, špatnou symetrii obličeje, ale jinak je to v pohodě, jo? Tuhle to bylo jenom 4 věci, ale zbytek si alfa samec, si rebel. Nebo ne? No, další a poslední, kterému dávám velké naděje, že zaujme první místo. Mám tady od něj pouze jednu jedinou fotku. Je tvář českého Twitche. No koukejte na to. Zatočíme si s ním kolem štěstím a napasujeme ho tam, tak ukaž. Nejpřesnější tester na planetě. Koukejte na to, jak přesně tam sedí ty jeho oči. To je šílen, to je až creepy. Tak jo, jdeme na to. Můžete napsat teďko vaše tipy, vaše procenta, kolik tady dostane a growl. Oh shit, kam mám dát hairline? Mám dát sem, nebo... OK, to je zlý. Pojď, já taky mám kouty, nemusíš se bát. Dáme to sem, OK? Solidní prcák, jak by řekl. Hashtag solidní prcák. Tak jo, tři, odhalíme pravdu. Je opravdu Agrelus solidní prcák, jak se říká, nebo ne? Bam! You are looking good, you are good looking. Je to solidní prcák. Tohle byla špatná fotka určitě, protože jinak tam je prostě o mnohem víc procent. Každopádně, jo, i Agrelus je v horní polovině. A já tleskám všem zúčastněným dneska. Tleskám i vám, že jste přišli na dnešní show zjistit, kdo je nejhezčí youtuber na scéně. A pokud byste chtěli další díl, tak napište do komentářů jméno youtubera, na kterého se mám podívat. Tak teď to můžete nechat like, pokud se vám video líbilo, nebo odběr na kanále, pokud to ještě nemáte a jste tady nový. Nebo dokonce, pokud se vám líbilo video natolik, kdybyste ho chtěli sdílet, tak do toho můžete ho sdílet kamarádu nebo youtuberu, můžete se mohli podívat společně, jak jsou na tom. OK, show končí. Vašek signing out, jdu pleskat mouchy. A vy se mějte krásně, vám ještě jednou moc krát, když jste se dívali. A u dalšího videa brzy se na vás budou potěšit. Zůstaňte skvělí a naschle!